lepší než z Chorvatska. Ahoj, vítáme vás u dnešního videa. Ahoj. A dnešní video bude o Albeně. Kam zrovna teďka jedeme, za chvíli budeme v Balčiku, takže z Balčiku je to asi nějakých 6-7 minut a celkově od nás asi nějakých 20-25 minut, záleží, jak moc spěcháte. A je to vlastně jedna z nejhezčích pláží a uvidíte sami. No, a než tam dojedem, tak já jsem se pro vás našla pár takových, nevím, zajímavostí. No, o tomhle místu, protože k té Ruselce jsme toho moc neřekli. Tak dneska jsme se jako líp připravili. No, takže asi šutím, že tam nebydlej trvaly žádný lidi. To je prostě jenom turistický rezort, je to prostě, funguje to prostě jenom v sezóně a mimo sezónu tam prostě nikdo není. Je tam teda 33 hotelů a co mě docela překvapilo, tak je tam prý nějaká univerzita, která se původně specializovala hlavně na cestovní ruch, ale teďka už to rozšířili i na ekonomiku a IT a mají dokonce, jak se tomu říká, pobočky? Škola asi nemá pobočky. No, může mít, no. No, prostě ve Várně, v Dobřichu a v Sofii. A potom v tomhletom rezortu mají něco, co se jmenuje Zelená Albena. A takže to tam chtějí mít jakoby co nejvíc ekologický. A proto se může parkovat jenom na okraji Albeny. Prostě úplně tam až k těm hotelům se může jenom vjet, ale nesmí se tam parkovat. A byly tam teda vytvořeny cyklostezky a zdarma si tam můžete půjčit takový vozejček, anebo tam jezdí takový vláček od toho parkoviště přímo k té pláži. Tady teda píšu, že to je zdarma, ale nevím, jestli to je zdarma jenom pro lidi, kteří tam jako bydlejí v tom hotelu. A nebo jestli to je zdarma jako pro všichni, takže to dneska zjistíme. Ano, a co se týče toho vjezdu, tak právě to nejlevnější parkoviště stálo 5 levo vždycky, parkování na celý den. Dříve ještě bylo zdarma, ale to už je hodně dávno. A prakticky za vjezd do těch dalších zón se platí, a je to samozřejmě čím dál víc, takže jakoby, když chcete vjet až úplně k té pláži, tak zaplatíte nejvíc. Dál je tam rehabilitační nemocnice, protože voda v Albeně by měla být minerální. A to teda jako tam teče z kohoutku, nebo jako v moři, nebo jak? Ne, tak tam budou asi ty minerály, tam jsou ty minerální prameny, co jsou i v Kranevu. Co vytékají třeba v té Bílé laguně. Aha, ale to jsem tam na pláži nikdy neviděla. No. No, každopádně má to vliv na... nebo pomáhá to na nemoci pohybového aparátu a nervového systému. A taky tam nabízejí procedury s nějakým speciálním bahnem. Tak. Potom byla Albena vybrána jako Evropské středisko pro sport. Celkově tam můžete vyzkoušet víc než 40 druhů sportů. To je teda jako docela hodně na to, že to není až zase tak velký. A potom se tam taky uskuteční 5 mistrovství Evropy. A to bude v
mistrovství, nebo se to možná už uskutečnilo některý v roce 2019. A to mistrovství Evropy ve stolním tenisu pro neslyšící. UEFA mistrovství U17 pro dívky. Potom nějaké mistrovství v tenise, v pozemním hokeji a mistrovství Evropy v pétanku do 16 let. Potom je tam veliký akvapark a píšou tady, že je v top 15 vodních parků v Evropě a má samostatný prostor pro děti a mládež. Takže tam se chceme jít dneska podívat. Nevím, jestli úplně půjdeme jako dovnitř, ale každopádně se určitě půjdeme podívat, za kolik je vstupný. A potom už jenom taková fakt zajímavost na závěr, že na ostrově Brabant v Antarktidě je poloostrov, který se jmenuje Albena a je pomenovaný právě tady po tomhletom rezortu. A ještě teda můžu říct jednu věc, já mají tam pěkný fotbalový stadion, samozřejmě kde jinde by se asi to mistrovství, to U17 žen hrála. A mají dokonce fotbal, vlastní fotbalový klub, vlastně půjdem kolem toho stadionu. Tak může mít vlastní fotbalový klub, když tam někdo nebydlí? No to je zvláštní, ale mají vlastní fotbalový klub. A všechno uvidíme, když půjdem kolem toho stadionu. Tak jsem zvědavá teda. Takže chcem to celý projít od toho parkoviště placeného okolo toho akvaparku, okolo všech těch stadionů. I tam jsou vlastně, buď se tam teda může spát jakoby v hotelech, ale může se tam spát i v chatkách. Jo, takový chatky. Hodně dětský tábory tam jsou a pro děti vyžití nějaký jízdy na koních. A tak, ale to nevím, jestli všechno uvidíme. Potom je tam spoustu stánků, kolotočů, všeho. Ale to spíš teda jako funguje až v noci, nebo večer. A my tam asi tak dlouho nebudeme, takže to asi neuvidíte všechno v akci. Ale myslím, že i tak se máte na co těšit. Určitě. Tady je spoustu návštěvníků, kteří chtějí ušetřit tak sobě levo. A rozhodli se parkovat tady na divoko bezplatně. Ale je tady ještě dost volných míst, teda? Tady ještě dost volných míst, ano. Dneska ani není plně obsazeno. A to je moc hezky, jako skoro ani mráček na obloze. Ideální podmínky na koupání. Tady vidíte zóny parkovací. A my se vydáváme na ten. Já, takže ta žlutá je úplně nejdál, ta je za 5 levo, pak je jedna, co je o něco blíž, ta je za 10. A ta, co je úplně nejblíž, je teda za 20. Tady by to mělo fungovat, takže z mašinky si odeberete lísteček. No, ale tady nepíšu, kolik mají volných míst, takže možná žádný volný místo nemají. No, tady většinou bývá hodně. Ale dokonce je tady na 30 minut bezplatný stání. Mhm. Tak to je dobrý. Jo, to vylepšuje, 30 minut bezplatného stání. Tak Debla. 800 parkovacích míst. No tak tady. Jasně, takže my půjdeme úplně nejdál. Kde máš takový nějaký místo? Tak to je brutál. Tady snad skoro fakt žádný místo není. Máš tamhle vzadu. A jak jsi říkala? Místo není, tak se tady možná stal fakt zázrak a místo není. Místo je, podívej, kolik je tady ještě místo.
Takže tady to je, jak by se tomu řeklo, kemp. Takový jakoby kemp, tak v takovém jako lese, parku. Co? Ale některé ty domky nebo ty chatičky vypadají dost jako opuštěně, že si vůbec nejsem jistá, jestli tady jako jo, se ubyt. Ubytovávají se tady. Tak, na druhé straně máme ten stadion. Ale to asi není ještě ten velký, ne? Ten větší asi tam až. Takže tady je takovej menší stadion. A ještě se koukneme tamhle na ten větší. Takže tady Albena, co? Fotbal komplex. Jo. A lákají i na ten šampionát ženský. Aha. Je to U, to je jako Andr. Takovýhle stadion. Pěkný. Velikej. No a od toho, jak jsme zaparkovali, až než dojdeme přímo na pláž, tak tady to bude tak ještě kilometra a půl, no. Minimálně. Ale jde se takovým lesíkem. Tady je to příjemné, že jsou tady ty stromy a pak se jde ještě, to není lesík, park, tomu park, říkají. No. Park, ale vypadá to spíš jako... Tady mě úplně vypadávají slova, já jsem se jako úplně pitomá. Prales! Prales. Jsi vzpomněl? Prales. Že to bude něco na ten způsob. Můžu se tamhle. Je. Takže tohle to je jezdecký klub Albena. A tamhle to je oslík. No, to. Pěkný. A odsaď vyjížděly ty holky na těch koníkách, no. Takže tady asi si můžete přijít jako normálně zajezdit na koni. Nebo na vosu. Nebo na vosu. Tak. Tady jsou zase trošku jiný typy těch chatek na to ubytování. A tady se očividně bydlí, ale že si tady ani neposekají tu trávu. No. A ano, je to tady jako i hodně drahý, že jo, to ubytování. Ale ty chatky jsou asi nejlevnější. No tak to možná jo, ale... I když ani nevím teďka upřímně, kde je nabízejí. No, já jsem to taky nikdo neviděla. Jinak ano, ubytování v Albeně je hodně drahé. To je nějaký bachana. Bazén. Bylo tady tohle vůbec? Tak to nevím. To asi možná ne. Říkala jsem, že ne. A tady vlastně bývají hodně ubytovaný ty děti. Oni tam mají i nějaké vlajky. To je ruská, ale... španělská. Bývají tady jako hodně ubytovaný děti. Právě že různý ty sportovci a tak, oni se mít jako asi na soustředění, si myslím. Možný to je. To je nějaká restaurace. Tohle tady minulý rok nebylo. A já si myslím, že to tady postavili kvůli nějakému tomu mistrovství sportovnímu. Vypadá to jako prales. Jo.
tam a nám to ukazuje chytrá cedule, že tam je teda tenisový centrum. Pak jsou tam vodní sporty. Nějaký hotely. A to tady trošku předělali ve době, co jsme tady byli, že? Jo. Protože tady bylo spoustu těch kolotočů a tak, a oni tady místo toho teďka všude postavili ty kurty nějaký. No. Co? No. Tady je nějaký most. Zavřený. Škoda, že je zavřený. Počkej, já nevím, jestli to je vidět. A přesto to je most, tady je nějaká řeka. Ne, spíš asi bažinka. Ale je to k nějakému hotelu. Je, no. A není to náhodou tam, jak dávají ten bufet? Je, jo. Je, jo. Tak ty restaurace. To tam. Máš kde. Tam aspoň dojdeme a ukážeme. Takže 30 minut 10 levo pro dva. A 30 minut 15 levo pro čtyři. Šlapací takovýhle kolo. Ale řekla bych, že tady není moc lidí, ani nejsou obsazený všechny lehátka. Nejsou. Medicínský centrum. A tady co? Tady tě jako dodělaj, nebo? To je strašný. Vodoperu, jo, no, všecko. A tak to máš lepší než nějaký český nemocnici. To jo, sterilizujou tě, no, nesterilizujou. Možná ty sterilizujou tě. Proč si to palejou tady nějakým alkoholem, rozříznou to kuchyňským nožem. Jejda, tady zdraželi, podívej se. Vydezinfikujou, už jsi si vzpomněla. Jo. Vidíš? 19 levo, jo? Hodně zdražili. A za dítě 8? No. Jo, to je jako to, je to menu? To je ten jako all inclusive. To byla za 13. Takže 260 korun, jo? No, a za dítě 8, takže 100. A oni teďka neví, o čem mluvíme. Tahle restaurace, kde si teda letos už za 19 levo můžete koupit bufet a sníst prostě, co se do vás vejde. Budeme se tam podívat. Ta restaurace je tady. Jmenuje se Ráj, ta restaurace. A co teda takhle víme z minulého roku, tak byla tam pizza, byly tam nějaký omáčky, přílohy nějaký, masko asi, tam bylo nějaký hodně zeleniny, ovoce a zmrzlina a nápoje. Nealkoholický teda řekla bych. Že? Jo, a zmrzlina, no, to byla dobrá. Ale to teda za 260 korun pro dospělýho, no. Jo, je to teda od 12 do 2. Já bohužel nevědím, co natáčím, jo. Tady můžeš natáčet cokoliv, to je všechno hezky. No ale tak jako, aby to dávalo nějaký smysl a tady to moc hezky. A měla jsem si vzít klobouk. Růže, posezení, lavičky. Tak to, že tady ty mrchy kvetou a mě prostě ne, nekvetou už na zahradě. Kvetou? Jo. Tak tady je to moc hezky. Teď jsme si měli dělat nějaký selfiečko.
A hezky vonějí ty růže tady. Hezky. Tady je stánek s nějakýma... Počkej, až přijdou. Stánek s nějakýma háčkovanýma věcma. Tady jsou nějaký kolotoče. Ale myslím si, že tady to frčí asi až večer, no. Nebo prostě když už lidi jako odejdou z pláže, no. Ty jsou krásný. Co? Jak se tam říká? Loutky, ne? Loutky, no. Ty jsou požácky. Objevili, že tady se zase byl takhle tři eskalátory. A vůbec nevíme, kam to vede, tak to musíme vyzkoušet. Jo, a bylo tam napsané, že ušetříme oxid uhličitý, ale... Když nebudeme po cestě dýchat? Ne, když použijeme ty eskalátory místo. Aha. To je to slunce úplně strašný. Jo. Dneska bude na sluníčku hodně. Ve stínu příjemná třicítka. Počkej, řekněme, že budeme nahoru, jo? Tady to můžeš takhle natočit moře. No, vidíš to. Nic tady není. Hele, a tady jsou ty, jak se tomu říká? Motokáry. Motokáry. Tak tady nic moc jako není. Co? Já myslela, že tu něco bude. A ono tu nic není. Tady jsou jenom hotely. Tak jdu zase dolů. Jo. Tady ještě pro nějaký vyznavače zdraví a životního stylu se to dá sejít na normálních schodech. A tam to bylo dole zadělaný. Jo. No, abys nedošel dolů k té zábraně a pak získal jsem šlapal zpátky. Tak to by bylo pro vyznavače zdravotního stylu. Hodně zajímavé. Vyznavače zdraví a životního stylu se to dá sejít na normálních schodech. A tam to bylo dole zadělaný. Jo. No, abys nedošel dolů k té zábraně a pak získal jsem šlapal zpátky. Tak to by bylo pro vyznavače zdravotního stylu hodně zajímavé. Thank you.
Hele, oni tam mají takovou taštičku na botky. Tak to je dobrý. Tak by je musel někdo sbírat, že jo? Třeba v Salzburku tam chodí a sbírají botky. A my tady mají na to taštičku. Tak no. To je zranda. A každý den to se vyplatí. A já pak se odnesu doma, ještě se tím pohnají zahrádku, no. Tohle je prostě strašný, plastový kytky v těchto kamenných truhlíkách. Hrozný. Je taková hodně maličká pizza a hodně málo hranolek. No. No. Jsem radši nechoďte. Na to, že to stála 10 lebo, jo? To je nějakých 130 korun? No. To je fakt bída. A ještě nám ukáže, jak moc je dobrá. Já nevím, jestli jste to viděli, ale to je prostě... Dobrý, no. Aha. Mám tak 30 štěpenců na noha. Ta furt mi přibývá delší a delší, ale tady žádný komáry nevidím. No, já taky nevidím. Možná to jsou nějaký mušky takový. Tak jako rychle jíme a mažem odtud pryč. Já to nechápu, jak se prostě jako ty lidi můžou natáčet. A že třeba jako jsou vidět prostě víc, než jim je vidět jenom obličej. Já prostě mám ruku se stativem úplně prostě nejdál, jak to jde. A to nejde jako. No. A ještě vidíš, tam pořád nejsme jako vidět celý. Takže opět katastrofa. Drahý to teda bylo jak... Porcák pro trpaslíčky. Jo, ale jestli chcete najíst dobře, tak kousek dál je restaurace, kde je minimálně tak o polovinu levnější a poznáte to podle toho, že tam sedí aspoň 20-30 Bulharů na zahrádce, tak no. Tam bych to doporučil. A pojď blíž ke mně, dej ty furt toho, Viktor. No. A teď jdeme na pláž a na pláži jsem si chtěla dát. Aha. Na pláži jsem si chtěla dát kukuřici za 2 leva. A mám teda nohy poštípaný, mám tak 30 pupenců na každý noze, jo. To teda byla restaurace.
Ta stála za to. Jo, ta teda byla. Celá pláž v Albeně, zobrazená celá Albena, vlastně až k tomu kruhovém objezdu. To je úplně... Tak to tam ukáž. Tady je ten kruhový objezd. A ukáž, kde parkujeme. Na Balčík a parkujeme tady vlastně. A teď jsme? A teď jsme někde, mi to ukazuje. Já myslím, že tě to neukazuje, ale my jsme někde u toho, jak je to Black Sea. My jsme tady asi někde, no, bych řekl, jo, ale vlastně tady, když půjdete, tak dojdete, ta pláž pokračuje dál, dojdete až do Kraneva. A na druhou stranu, když půjdou, tak dojdu do Balčiku. Když půjdete na druhou stranu, dojdete do Balčiku, ale tady a vlastně... A musíš to ukazovat. Tady tím vlastně, no, ale tady ta pláž končí, ale je tady cesta, vlastně cyklostezka a cesta pro pěší, která vede podél pobřeží. Vlastně odsud až do Balčiku, takže se to dá dojít, je to nějaký 4 kilometry a vlastně... Hele, a ukaž mi, kde je ten Luna Park? Teda Aquapark. Ten Aquapark je tady. Přesně jak my jsme, tak jenom stačí takhle. Tyjo, to je daleko, tak tam asi půjdeme pěšky. Jo, pak vlastně, když bychom jako vyšli tam, tak stačí takhle zahnout a je ten Aquapark, no. Tak jdem. Vidíš, Wimbledon je na 2829 km. Jenom. Australian Open jenom 14 000. To je 60. Že je tady mini golf a stojí to jenom 5 levů. To je dobrý docela. Jo. Že tady nevidím ty tobogány. Je, ty jsou až tam. Ty jsou tamhle, podívej se, tam lidi jsou. No. To je tobogány. Tam se dojít podívat, kolik to stojí? Mhm. Tak mi to podržíš? Ano. Na celý den pro jednoho dospělého 39 levo. Od 2 hodin, když přijdeš, tak 30 levo. Dítě od rána 18 levo a od 2 hodin 16 levo. Ale tak asi velikostně to bude velký, hodně. To vypadá. To třeba, když teší tady celá rodina, tak to máš. 1500? Mhm. 1500 za jeden den? To máš jak možná v Aquapolisu v Praze, je to dražší, Aquapalace. A nikde jsem tam neviděla žádný rodinný vstupný nebo to? No tak to je strašně, že? Ale osobně mě stačí moře, no, ale... Taky. Když někdo chce. No to je teda drahý jak bázen.
podíváme se, ne? To tě roztočí až úplně tam nahoru, ne? Tam nikdo nejede nahoru. Ne, to se jezdí v tom kruhu. Cože? V kruhu na fukovacím se tam jezdí. Jo. Tak počkej, někdo tam pojede teďka, ne? No. Jedou. A normálně vypadnou tam dole. No. Koukně na to fialový, sami vidíš to? No, tak tohle to je drsný. Tak to je brutál. Tohle si podle mě troufne jedně hodně velký. Oh, ale jo, to je skoro kolmej pás. Před chvilku tam někdo jel na tom. Jo. Na tom fialovém, jo. Jo. Tak to musí jít hustý teda jako. Musím říct, že musí jít rychlost. Jo, ale jde tam nějaký kluci, tam jdou. Tak to musíme natočit teda. Koukej, 3 kluci tam jdou. To jo. A jak to končí? No asi dole nějakým zpomalovákem, ale při tomhle nabereš takovou rychlost. Tak koukej. To je skoro kolmej pád teda. Už jsou tam a už jedou. Musím. Hele. No. Pojď mi hopa. Už odjel? Ne. Ne, teď jede. Wow. Tak pokud se člověk hodně naobědvá, si myslím, že... Půjdeme se podívat, jak to končí? Jo. Že může slušně pokrmit rybičky s tímhle, tyjo. Škoda, že tady žádný nejsou. Takový malý. I to zelený je dost rychlý, ta skluzavka, ale... To jo. Zdaleka ne tak prudký, jako jo, to fialový je... No, tak ty to bogány tady máš jenom 3, jako. Nebo 4. Jsem ani nestihla, jak přijel, tady je. Tady je, no. To bylo rychlý. Tak jde.